Krásný dobrý den všem, já se jmenuji Tereza Vacovská a jsem realitní makléřkou na nádherném italském ostrově Sardinie. V dnešním videu se pojďme podívat na to, co to znamená plusvalenza, takzvaná daň z přidané hodnoty. Plusvalenza, tak zjednodušeně je rozdíl mezi prodejní cenou a pořizovací cenou, tedy rozdíl, za kolik nemovitost momentálně prodáváme a za kolik jsme ji pořídili. Pokud se podíváme na konkrétní příklad, tak například v roce 2021 jsme koupili naši nemovitost za 200 000 euro a dnes v roce 2024 ji chceme prodat za 250 000 euro. To znamená, že daň z plusvalence budete platit z částky 50 000 euro. Správný výpočet přesné částky, kterou budete muset platit, vám udělá účetní, takzvaný italský commercialista. Ale jsou položky, které si od té částky, od toho rozdílu ceny můžete odečíst. Pojďme se na ně podívat. Co si tedy můžete odečíst ještě z rozdílu tedy prodejní a pořizovací ceny? Jsou to náklady na opravy, samozřejmě od oprav musíte mít veškerou dokumentaci a faktury, nejlépe italské. Náklady na rekonstrukci, náklady na zlepšení nemovitosti, například pokud jste vybudovali nový bazén nebo jste vyměnili všechna okna. Doporučuji vám vždy u všech rekonstrukcí si schovávat faktury v případě, že byste chtěli nemovitost do 5 let prodat. Dále provize realitní agentuře, kterou jste platili v případě, že jste ji platili při koupi nemovitosti, administrativní poplatky, jako například náklady na notáře. Jak říkám, přesný rozpočet tak vám vypočítá italský účetní a ten výpočet se přinese při prodeji nemovitosti přímo notáři. V případě, že se nemovitost prodává přes depozitní účet, tak sám notář již s výpočtem té plusvalence vám z ceny, kterou byste měli obdržet za nemovitost, odečte daň z plusvalence. A kolik vlastně se platí daň z plusvalence? Je to 26%. Z rozdílu tedy pořizovací ceny a prodejní ceny. Existuje však jedna výjimka, kdy daň z plusvalence nemusíte platit. A to v případě, že jste nemovitost koupili jako prima casa a prodáváte ji s tím, že se notáři zavážete, že do dalších 12 měsíců pořídíte novou nemovitost opět v režimu prima casa. Podívejte se na mé předchozí video, které mluví o rozdílu mezi prima casa a seconda casa. V režimu prima casa tak musíte mít trvalý pobyt v rezidenci. To znamená, že tedy do 12 měsíců musíte koupit další nemovitost, do které si přesunete režim prima casa a stejně tak i trvalý pobyt. Pokud vám toto video pomohlo, tak mi dejte like a můžete mě kontaktovat pro jakékoliv dotazy buď přes YouTube, anebo přes mé web stránky www.nemovitostisardinie.cz. Budu se těšit na další setkání a velice ráda, pokud máte jakékoliv dotazy a zajímá vás nějaké téma, tak vám o tom ráda natočím video. Mějte se krásně a zdravím vás z podzimní Sardinie.